neděli hostila obec Podlesí okresní setkání hasičských přípravek, které zde soutěžily ve čtyřech hasičských disciplínách a dovednostech. Celá akce začala nástupem dětí a rozdělením rozhodčích na jednotlivé disciplíny. Tak dnes tady proběhlo okresní setkání přípravek celého okresu Příbram. Máme tady dneska, nebo soutěžilo tady dneska 10 družstev dětí, které jsou ve věku 3 až 6 let. Takže děti tady plní 4 disciplíny, je to štafeta CTIF, štafeta 3x50 metrů, útok se žberovou stříkačkou a štafeta trojic. Jsou to speciálně udělané disciplíny pro děti tohoto z toho věku v rámci celého kraje. A bylo opravdu na co koukat. Děti museli překonávat na trati různé překážky, jako byla kladina či bariéra, přenášet různé hasičské náčiní, jako byly hadice nebo hasičský přístroj. Soutěžní disciplíny, jak už bylo řečeno, plnili ve tříčlenných družstvech formou štafety, kdy si předávali místo pomyslného kolíku proudnici. Při štafetě trojic zase společně zapojovali hadice, se kterými odstartovali na rozdělovač a proudnici, a pak už honem do cíle. Nejoblíbenější však byl požární útok žberovou stříkačkou, kdy děti proudem vody schazovaly 3 plechovky, které si předtím sami postavili. A že to opravdu umí, jsme pocítili i my s naší kamerou, kdy jsme po schození plechovek dostali také přímý zásah vodou. Soutěže se měřily na čas a za nesplnění některé z dovedností byly získávány navíc trestné body. Ale jak při nástupu a odměňování dětí řekl vedoucí mládeže okresu, důležité bylo, že se děti soutěže zúčastnili a všechny je dokončili. Tak samozřejmě nějaká pořadí jsme tady počítali, ale tady vyhráli především ty, kteří k nám přijeli. To znamená, všichni dostali stejný diplom a všichni dostali úplně stejné ceny. Já jsem velice spokojený, bylo tady hodně družstev. Děti se snažili, nikomu se nestalo, po dlouhé době jsme mohli závodit s dětma, kteří se na to těšili, takže za to jsme moc rádi. Okresní sdružení hasičů v Příbrami se už připravuje na další soutěže, tentokrát už pro větší děti, ale i pro dospělé. Tak pro mládež v okresu Příbram se chystá první kolo požární hry Plamen a soutěže dorostu, které je naplánováno na 2. října do Březnice na stadion tělovýchovné jednoty. Samozřejmě vše se bude odvíjet od epidemiologické situace, která bude v tu dobu aktuální. Respektive za 14 dní máme krajské setkání přípravek, takže jsem zaznamenal, že některé týmy se tam chystají do Rakovníka, tak budeme jim fandit. No a za nás, my máme připravený další akce pro děti za měsíc, máme Plamen a dorost, první kolo, jestli se to podaří. A v mužích a ženách budeme mít pohárové soutěže, tak k tomu říkáme, je to pohár mužů nad 35 let a pohár pro ženy z okresního starosty, které proběhne na zadních boudách hasiči Martinice u Jesenice, nám to pomůžou zorganizovat. Setkání přípravek okresního sdružení hasičů se v Podlesí povedlo a děti si vše naplno užili.
Teď jen hasiči doufají, že proběhnou i další naplánované soutěže a nezatí je například zpřísnění epidemiologických opatření. Z Podlesí Martin Poulíček. Pozor! Pozor! Ahoj Pavel, rozchod!